Nemyslíš si, že to byla jen magnetická bouře, že? Viděli jsme souhvězdí jiného světa. On je jediný, kdo nám může říct, co se dělo uvnitř toho jevu. Když mě tam vezmete, řeknu vám všechno, co chcete vědět. Všechno? Ano. Světy bohů a lidí mají společného hrdinu. Protože v celém vesmíru platí, že odvaha je nesmrtelná. Thor. V pátek večer na Nově.